Dobrý večer, dobrý a příjemný večer vám všem. Je počátek roku 1987, druhá polovina ledna, těsně po 20. hodině. Začíná ples Československé televize a Paláce kultury. I dnes je naše první setkání ve Sjezdovém sále na slavnostním zahájení plesu, plném písní, melodii a tance, ale nejenom to. Budeme svědky vyhlášení ankety televizní rolnička 1986. Jsem rád, že i letos vás mohu provázet celým večerem, takže vítejte vy všichni tady v sále, vítejte i vy doma u obrazovek. Přeji vám příjemný večer a dobrou náladu. Má křídla bez pochyb, kdo tančí, ten cítí se líp. Kdo tančí, ten přijde o pár kil, kdo tančí, je lehčí než byl. Ten, kdo začne parketem se vznášet jako míč, mládne v tom se nepletem a vrásky jsou hned pryč. Ten, kdo tančí, kdo tančí, krok sun a obsahej, kdo tančí, tak tomu je hej. Kdo tančí, má rytmus podešví, kdo tančí, ten ví, co je šik. A pak, kdo tančí a nechce z kola ven, je gentleman, kdo tančí, je ideál, že třeba se i zesměší, než rytmus začne brát, a i když zkouzne pod třeší, figury vádí zas a rád. Zkrátka, kdo tančí, kdo tančí, krok, sun a pak ty sraž, kdo tančí, je pašák, je náš. Thank you.
tančí, krok, sun a paty strač, kdo tančí, je pašák. Thank you.
cigán, znáš cigán, čím píseň plá. Joj, cigán, tebe mám tak rád. Já tobě všechno, co chceš dát, houslí zvuk rád mám.
vzhůru hop. Prýmo bugy. Chvíli sem, chvíli tam, chvíli ve dvou, chvíli sám a pak kop. Na dvě doby musí tedy každý z vás na tabuli načmárat 20krát, že boogie boogie umí hrát. Známku dám tomu z vás, kdo pánové jedné zdám, prohne pas, až za chvíli boogie. Znamená, já vím, měl
že bys chtěl mě nosit na rukou, hrst mi štěstí dávat, hrst mi brát a říct mi své mám rád. Říct mi své mám žiju tancem, tam, kde hrajou, tam jsem, jsem tam a zas tam jsem. Mé nohy letí parketem, rytmy, moje rytmy, nejdou nikdy vzít mi. Už dávno, když byl jsem dítětem, jsem tancoval doma s koštětem. Dixi hraje Dixi, kornet dělá kiksy a já na ně zvyk si. S tou hudbou všichni rozmetem, s Jančím a vážně tančím, jen ne z mojí hančí. Zase jen a jen sám. Lásko má, pojď se mnou tancovat. Lásko má, pojď tanec milovat. Miluj tanec a někdy taky trošku i mě. Proč jsou většině ty tvoje zraky neupřímné? Já úpad mám a velký žár a byli bychom krásný pár. Žiju tancem, tam, kde hrajou, tam jsem. Jsem tam a zas tam jsem. Jsem velkým králem parketu. Rytmy, moje rytmy, nejdou nikdy vzít mi. A všem, že nám hlavy popletu a v nejhorším půjdu pro tetu. Lásko, řekni kam jdem. Lásko, budem tandem a já budu grandem. Koupím ti něco v bufetu s Jančím. Vážně tančím, jen ne z mojí hančí.
Hezký dobrý večer vám všem. Tentokrát při vyhlašování výsledků celostátní divácké ankety o ceny televizní rolničky 1986. Ankety, která je vlastně poděkováním vás, televizních diváků, těm umělcům, které na televizní obrazovce vydáváte nejraději. Dovolte, abych nejprve pozdravila náměstka ústředního ředitele Československé televize, doktora Libora Batrlu. A současně náměstka ústředního ředitele Paláce kultury, doktora Vojtěcha Neumanna. Dobrý večer. Zároveň bych vám chtěla představit zástupce vás, televizních diváků, kteří budou ceny vítězným umělcům předávat. No a jsou to vesměs ženy. Zdeňka Froňková je z Prahy, pracuje jako soustružnice elektráren Holešovice. Alice Kopecká, učitelka základní školy v Chotěšově, přijela z Plzně, nebo po vašem ze Plzně. Dobrý večer. Anna Berková je ze Služovic u Opavy, pracuje jako dělnice jabloneckých skláren. Z Bratislavy přijela laborantka národního podniku Slovnaft Libuše Hodošijová. No a pět cen, pět zástupkyň televizních diváků, tou pátou je Marie Svitáková z Nového Rychnova, účetní jednotného zemědělského družstva Křemešnicko. Letošní televizní rolnička má jednu novinku, to dobře víte. Tou novinkou je cena časopisu Československá televize, která byla v rámci ankety vyhlášena pro pořad, který vás v roce 1986 nejvíce zaujal, pobavil, zkrátka, který se vám nejvíce líbil. K předání této ceny zvu na pódium šéfredaktorku časopisu Československá televize, soudružku Janu Kolárovou. Cenu časopisu Československá televize získává cyklus pořadů Dva z jednoho města. K převzetí této ceny zvu sem k nám na pódium Josefa Dvořáka, který se stal hrdinou několika krásných přímých přenosů. A tady v sále jsou přítomní někteří z tvůrců tohoto cyklu z hlavní redakce zábavních pořadů v Praze. Vidím tady autora a dramaturga Zdeňka Všelichu. Vedle něj, ano, jistě si bezesporu zaslouží váš potlesk. Vedle něj hudební dramaturg František Polák. Skromně se krčí hlavní kameraman Petr Čepický. Petře, promiň. Ivo Maté, produkční. Kostýmní výtvarnice Dagmar Březinová a režisér Jiří Adamec. Na cyklu se podíleli také tvůrci z Bratislavy a ostatních studií. Vidím tu Karla Spurného z Československé televize Ostrava, dramaturga, vedle něj dramaturga Slávka Paravičínyho z Brna. Dobrý večer přeji vám všem. Pepo. Tvůrců je celá řada a to tu zdaleka ještě nejsou všichni. A tuhle tu krásnou cenu budete tedy muset rozdělit mezi spoustu lidí. Jsem zvědavá, jak to provedete. Já jsem na rozpacích, když jsem tu cenu uviděl, jak já to mám podělit. Teď já spíš všem poděkuju. Já bych rád poděkoval vám, televizní diváci, za hlasy, které jste nám poslali. Rád bych poděkoval svým kolegům, hercům, zpěvákům, tanečníkům, zejména některým tanečnicím. A těším se na shledanou při některém příštím podobném pořadu. A já děkuji vám, Josefu Dvořáku. Děkuji také šéfredaktorce časopisu Československá televize, soudružce Janě Kolárové.
A nyní, vážení diváci, nastává dlouho očekávaný okamžik vyhlášení výsledků celostátní divácké ankety o ceny televizní rolničky 1986. Ale já vás budu ještě chvíli napínat. Připomenu, že anketa byla opět vyhlášena pro oblast oddechových žánrů ve čtyřech kategoriích: herecké, pěvecké, hudební a taneční. Celkem jste nám poslali 115 773 korespondenční lístky, dopisy, pohlednice, což představuje kolem 500 000 vašich hlasů. A jak to všechno dopadlo? V taneční kategorii už po třetí získává prvenství zasloužilý umělec Vlastimil Harapes. Předává Zdeňka Froňková. Já bych měla ještě upřesnit, že Vlastimil Harapes získal celkem 37 623 divácké hlasy. Jaké je další umístění? Druhý je balet Československé televize, třetí v taneční kategorii Jiří Korn. Vlastíku, když jste bral telefon a představila se vám hlavní redakce zábavných pořadů, tušili jste už, jakou zprávu pro vás mají? Netušil jsem to a byl jsem rád, protože mám rád překvapení a rád dobrá překvapení a dobré zprávy. Takže jsem se zaradoval, protože to bylo uprostřed zkoušky a se mnou se zaradovali všichni mý kolegové z Národního divadla. O to jsem měl větší radost, že z toho i oni měli radost. A tak bych chtěl poděkovat všem za hlasy, které nám tu radost udělali. V hudební kategorii nejvíce hlasů, a to 20 495, získala slovenská skupina Elán. Pro cenu si přichází kytarista a vedoucí skupiny Jan Baláš. Cenu předává za diváky Alice Kopecká. A zatímco Jan Baláš přijímá gratulace, já doplním, že druhý je orchestr Karla Wagnera, třetí orchestr Ladislava Štajdla. A na vás samozřejmě mám kromě gratulování také jednu otázku. My jsme do poslední chvíle nevěděli, jestli někdo ze skupiny přijede, protože jsme slyšeli, že jste velice pracovně zaneprázdnění. Můžete nám prozradit čím? Tak momentálně natáčíme anglickou verzi z LP Detektívka. A můžeme vám povedat, že ještě dneska o poštovatej jsem po studiu. My jsme rádi, že jste dorazil. Doufám, že předáte naše gratulace a pozdravy do Bratislavy. Děkujeme. A jaké jsou výsledky v pěvecké kategorii? Vítězství už po třetí získává národní umělec Karel Gott. Cenu předává Anna Berková ze Služovic u Opavy. Já prozradím, že Karlu Gottovi přišlo na jeho konto celkem 41 465 hlasů. Jaké je další umístění? Druhý je Dalibor Janda, třetí Hana Zagorová. Říká se do třetice všeho dobrého, Karle. Znamená to, že trojka je vaše šťastné číslo? Ne, mé šťastné číslo je 13. Takže jestli dobře počítám, to je do roku 2000. Ano, přesně. A mám to výsledky v kategorii herecké. Největší sympatie vás diváků získal Lukáš Vaculík. Cenu
violinu bude předávat Libuše Hodošilová z Bratislavy. No a největší sympatie převedeny do počtu hlasů představují číslo 21 258. Je-li toto zlatá rolnička, pak pomyslnou stříbrnou získává Jiří Bartoška a bronzovou Oldřich Kaiser. Lukáše, počítal jste se svým vítězstvím v televizní rolničce? Abych řekl pravdu, tak ani moc ne. A co myslíte, že na tom vítězství mělo největší podíl? No určitě tomu pomohl seriál Třetí patro, který byl vysílán v televizi. A já vám ještě prozradím, že seriál Třetí patro získal také třetí místo v soutěži pořadu. Proto se taky Třetí patro. Ano, je vidět, že si drží styl. A my se pomalu blížíme do finále vyhlašování výsledků televizní rolničky 1986. Velkou cenu za uplynulý rok získal národní umělec Karel Gott. Cenu předává Marie Svitáková z Nového Rychnova. Karel Gott od vás získal celkem 43 989 hlasů. Přátelé, já bych vám hrozně rád řekl upřímně, že jsem měl velkou radost, když jsem se dozvěděl, že už po třetí dostávám cenu televizních diváků. Upřímně řečeno, s velkou cenou jsem nepočítal, o to víc jí vážím, protože, jak známo, televizní divák neposuzuje jenom pěvecký výkon, ale vystoupení celkově. Já to mám pro vás několik zajímavých čísel. Že jste celkem dostal 43 989 hlasů, to už jste slyšel, to jsem řekla před chvílí. Zdá se vám to moc nebo málo? No, když si představím, že to je vlastně beznadějně vyprodaný stadion Sparty, tak je to sen každého zpěváka, myslím. Mám tu ovšem další čísla. 397 hlasů jste dostal v kategorii herecké. Co tomu říkáte? No tak, začátky herce bývají těžké, ale při představě, že to je beznadějně vyprodaný semafor, taky to není špatný. A to nejlepší, to jsem si nechala nakonec, to je 69 hlasů, které jste dostal v kategorii taneční. Odpovědělo publikum. No tak to není moc, ale jsem rád, že alespoň těch 69 televizních diváků dokázalo ocenit tu dlouholetou dřinu a odříkání si tanečníka. Tyto a samozřejmě všechny další hlasy, to je jistě uznání, které těší. No, všechny ty hlasy diváků samozřejmě v první řadě zavazují, ale na druhé straně povzbuzují do další práce. Já bych chtěl jako poděkování vás pozvat na můj malý předpůlnoční recital tady z tohoto sálu, tak se na vás budu těšit. A samozřejmě televizní kamery budou přitom. Vážení diváci, výsledky celostátní ankety o ceny televizní rolničky 1986 byly vyhlášeni, vítězové oceněni, se všemi se ještě dnes večer sejdeme ve společenském sále Paláce kultury, kde jim bude ještě předána tradiční sladká odměna, což je tentokráte dort osmipatrový. No a myslím, že my všichni společně se už dnes těšíme na čtvrtý ročník
televizní rolničky. No a teď už vzhůru do víru tance ples Československé televize a Paláce kultury začíná.